Posloucháte dopolední radiožurnál Velikonoční pondělí, to je krásný den veliké slavnosti. Patří k němu samozřejmě občas i nějaký ten panáček nebo něco ostřejšího. I proto je mým hostem Miroslav Motyčka z Vizovické likérky. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den i vám. Já vlastně nevím, jestli se to takhle dá zobecnit, jestli k těm Velikonocům nějaká ta stopička patří nebo nepatří. Taky nevím, ale. Jak je to u vás v kraji? <laughs> ale můžu z vlastní zkušenosti říct, že u nás na Moravě v obecné rovině a na Valašsku možná dvojnásob patří. Mě fascinuje, že vy jste z Jižní Moravy a přitom v nějakém rozhovoru jsem četla, že Slivovici považujete v pravdě za český národní nápoj. Ano. To vás je... asi nebudou mít doma rádi. <laughs> no, já myslím, že je to v pohodě, protože já se cítím být. Čechem, českým patriotem, když už a ne Moravským. Na tom bych si zase tak moc nezakládal. A jako Čech propaguju Slivovici jako český národní nápoj. Mně to smysl dává, navzdory tomu, že jsem z Moravy. Já jsem si právě říkala, jestli třeba tam to skutečně není vázáno na nějakou krajovost. Jestli ten prapůvodní první palič prostě se nevyskytl někde v České kotlině, místo tam u vás. To je otázka. Myslím si, že existuje řada regionů, řekněme v širším rozměru, ve střední Evropě, na území bývalého Rakouska Uherska, které by si rády osobovali nebo uzurpovaly to prvenství. A každý by mohl mít teoreticky pravdu, protože destilace jako taková je známá tisíce let, tak kdo první začal destilovat ovoce nebo ovocný kvas, to s ohledem na dostupné záznamy nejde stoprocentně určit. Říká se, řekni mi, jak pálíš a já ti řeknu, jaký jsi, což je takové obsané heslo, ale jak se pálí pro ty, kteří neznají ten proces? Dá se to velmi stručně popsat? Věřím, že ano. Pálení nebo přesněji destilace jako taková, jak jsem říkal, je velice staré umění. A opravdu e, má řadu, řadu regionálních specifik. Přidržím-li se toho řekněme českého nebo možná moravského rozměru, e, tak e, lze vystupovat mezi typickými zástupci jednotlivých regionů velmi různorodé a nebo velmi různé destiláty. V obecné rovině by se dalo zobecnit, dá se zobecnit, že od jihu na sever na Moravě ty slivovice, po nejvíce. Přechází od hořkých nebo na slivovic, ve kterých je velmi cítit pecka, nebo tam se říká kostka kocka, přes střední Moravu, kde už výrazně nastupují ovocné tóny, až po severní Moravu, kde na Fridecko-Mistecku je ta pálenka tak ovocná, že už tam naopak nejsou mnohdy cítit vůbec ty pecky. Takhle by se možná dalo navázat na to, co jste říkala v úvodu. Protože opravdu je to relativně specifické, v každé vesnici se destiluje nebo pálí jinak, ale na té přímce řekněme Břeclav, Fridek, místek by šlo najít jako zhruba, zhruba ty tři pásma. <laughs> Takže když chci něco jemnějšího, mám zamířit víc na sever řekl bych tak do středu, uh -huh. do, do střední Moravy, řekl bych, že ty středomoravské, a nejenom proto, že jsem přijel z Vizovic, ty středomoravské pálenky jsou, řekněme, asi uživatelsky nejpříjemnější. Naopak ty ze Slovácka, odkud já třeba pocházím, jsou opravdu jiné. Mnohdy, pokud je na ně člověk, není zvyklý, tak jako těžko zkousnutelné. A na té severní Moravě jsou zase mnohdy až příliš ovocné pro to, spotřebitele z té Jižní Moravy. Mm, mě fascinuje, jak o tom krásně mluvíte, zejména o té příchutí té pecky nebo té kocky, jak vy říkáte. To znamená, že vy máte také něco, jako mají vinaři svůj žargon při ochutnávání, buket a tak dále. Máte to nebo nemáte? A nevím, jestli bych to nazval žargonem a opět to spíš bude vycházet z nářečí jednotlivých těch regionů ale my neřešíme buket, my řešíme při degustaci slivovice, přidržíme li se slivovice, tak vždycky řešíme vlastně barvu, to znamená od, od zakalené po jiskrnou, řekněme. Potom vůni, ve které, která by měla být typická pro to ovoce nebo pro ten destilát, a na konci vlastně chuť a dozvuk, kterému se říká persistence, a to je vlastně trvalost toho dozvuku, protože někdy je ten ten, ta dochuť, ten konec a někdy se říká prostě ocas velice výrazný, ale krátký a to není, není vždycky dobře. Takže to má trvat, aby si člověk přišel na své. Ano. <laughs> Mě fascinovalo, jak jste v úvodu našeho rozhovoru nazval pálení umění. No, já si myslím, že to tak je. V podstatě my z něčeho naprosto ryze přírodního, jako je ovoce, nebo nemusí to být jenom ovoce, ale budu-li mluvit o ovoci, tak my z něčeho naprosto přírodního e, změníme skupenství, vyrobíme z toho něco úplně jiného, co má mnohem trvalejší hodnotu, což je takové pojitko s uměním. To ovoce, když ho špatně uskladníte, tak se skazí. A když ho dobře vydestilujete, tak ten destilát je, dalo by se říct, jako s lehkou dávkou patosu věčný. Teď jsem se chtěla zeptat na tu nesmrtelnost toho destilátu, ale pokračujte, vrátíme a se k tomu. Úplně věčný nebo nesmrtelný není samozřejmě, ale e, třeba peckoviny, slivovice nebo třešňovice e, jsou známé tím, že vyzrávají ještě několik let nebo možná několik desítek let po destilaci nebo po tom pálení a nic se nemá přehánět a ono se to dělá proto aby se to nakonec vypilo ale fakticky ani desítky let na dobré slivovici nezmění nic kromě toho že je li špatně uskladněna tak z ní může relativně snadno vyprchat větší část toho alkoholu a to aroma by tam mělo zůstat když jsme u toho uskladnění já to znám tady hodně z Románu ale co to zakopávání té, té slivovice to mělo co dočinění s uskladněním nebo s prohybicí? No, u nás prohybice nebyla a až do roku 2012. Takže k tomu se my jsme dostan, si, my jsme se si dostaneme. nechali až na novověké dějiny. Ale podle mě to má mnohem víc společného s tím, že chcete-li to uskladnit dobře, tak by to mělo mít velmi stálé podmínky a být, ten destil by měl být hermeticky uzavřený ve stálých podmínkách. Zakopete-li něco metr pod zem, pod zámrznou vrstvu, aby to nezmrzlo a většinou to se to utěsnilo korkem, který se zakápl voskem, takže v zásadě hermeticky, tak to splňuje ty dvě úplně nejzákladnější podmínky pro to, aby se s tím nic špatného nestalo. No a pak je tam ještě ten moment, který díky tomu, že většinou zapomenete, kde jste to zakopali, <laughs> zaručuje, že se to nevypěhne příští rok, protože se najde příležitost. Ja. Takže se překope celá zahrada. Tak známe to všichni z řady, z řady <laughs> filmů nebo seriálu a, a já to třeba znám z reality, protože když jsem ze Slovácka, z moravského Slovácka, tak tam opravdu jako se dědí demižony zakopané v zemi. Dědí se i s plánkem? E, to je právě ten problém. To právě ne. <laughs> Pojďme se bavit o tom, z čeho se pálí, protože bavíme-li se o Slivovici, je to jasné, je to ze švestek. E, je Slivovice nejčastějším typem pálenky na našem území? Určitě. Rozhodně ano. E, mohla by jí konkurovat ale rozhodně spíše v domácích podmínkách jablkovice a to souvisí s tím, že jablka jsou řekněme, nejdostupnější ovoce v Česku. Nebývalo tomu tak vždy, slivoně byly až do vlastně nástupu epidemie šárky Nej, nejvíce se vyskytujícím ovocným druhem na Českém území a bylo jich víc než jabloní ve Vizovicích třeba ještě v ve 20. letech 20. století při sčítání stromů, ano, opravdu se nesčítali jenom domy nebo lidé, ale i stromy, tak bylo napočítáno víc než 70 tisíc ovocných stromů na zhruba 2,5 tisíce obyvatel. A drtivá většina byly tehdy slivoně, nebo švestky, chcete -li. Slivoně jsou, řekněme, širší, obecnější pojem. A někdy v 60. letech mohutně nastoupila epidemie virózy nemoci Šarka, která potom v 80. a 90. letech dílo dokonala. Dneska ten poměr jabloní nebo jabloňových vysázených ploch a švestkových nebo slivoňových je dramaticky opačný. Já jsem si vědoma toho, že proti mně sedí 630-letý provozovatel švestkového safary u Vizovic. O vás se Miroslave říká, že mě vezmete na Vizovické stráně a budete mi ukazovat ty jednotlivé stromy, co je co a z čeho se dá pálit, včetně těch zapomenutých odrůd. Je to pravda? Mm, ano, může být. Přijedete-li, může být. Uh, my jsme začali vysazovat naše vlastní sady nebo obnovovat je v roce 2003. Začali jsme švestkami. A dnes, po řekněme víc než 15 letech, uh, už uh, nemáme v sadech daleka ve vizovických sadech zdaleka, jenom švestky. Máme tam, vezmu to teda z toho opačného spektra, ty méně tradiční nebo naprosto netradiční odrůdy ovoce, máme tam moravské jaderničky. To je... Mám to, si představit menší švestičku takovou? Nikoli, je to jablok, jablko. Mm -hmm. To jabloň moravská jedernička je velice stará odrůda. první zmínky o ní jsou z poloviny 18. století a je specifická tím, že ona ideálně prospívá v nadmořských výškách kolem 400 metrů nad mořem. Je typická pro Valašsko, Bílé Karpaty, v podstatě opravdu pohraničí Česka a Slovenska. Nicméně je to odruda, která je relativně známá, mě vždycky hrozně baví. Francouzsky se ta odruda jmenuje Pépin de Moravie. Takže ji znají Takže i ve je Francii. I naše. Ale opravdu je, je to viditelně prostě nějak historický semenáč, který byl vyšlechtěn nevíme kým a nevíme kdy. Je tady minimálně 250-300 let. A je to docela zajímavá odrůda jablek, kterým se opravdu daří v těch vyšších nadmorských výškách. Díky tomu, že dozrávají až ve druhé polovině října, tak jsou i velmi odolné vůči mrazu. A e, jejich unikátním specifikem je, že když vám spadne jablko ze stromu, tak v drtivé většině případů samozřejmě tam vznikne ten otlaček a z něho vznikne hnilobné místo. Jaderničky můžete setřást, uskladnit je, setřesete je v říjnu a ideální ke konzumaci v plné zralosti jsou v listopadu, v prosinci a oni nezhní. Zůstanou tam ty otlačky, ale v nich se nerozběhne ten hnilobný proces. To je docela zajímavé a s tou odolností vůči mrazu mě to přijde takové sympatické. Jsou takové jako opravdu drsné valašské jabka, když to tak řeknu. A jak chutná tahle pálenice z drsných valašských jablek? Mám si představit něco nasládlejšího? Mám si představit tu jádrovinu na jazyku? Oboje. V zásadě oboje je to tak, že ty plody jsou relativně malé. Tím, že je to pozdní ovoce a pozdní ovoce většinou dává velmi charakteristické destiláty, tak pálenka z moravských hederniček je Byť v ní není cukr samozřejmě, protože ten nepřežije destilaci. Destilace je změna cukru na alkohol. Nebo to je kvašení a destilace je koncentrace tohoto procesu. Tak e, byť tam není cukr, tak opravdu e, díky té, tomu jablkovému aroma máte pocit, že je to nasládlé. Cítíte tam jasně a výrazně ty jadýrka, kterých je v jaderničkách hodně, od toho mají ten název, je v nich opravdu hodně jadýrek, což komplikuje trochu tu konzumaci. My navíc je děláme, to ovoce zpracováváme trochu jinak. My vlastně polovinu toho vypěstovaného objemu zpracujeme na kvas a polovinu zpracujeme na mošt. Ten mošt i ten kvas necháme zkvasit a potom destilujeme každé zvlášť samozřejmě. Destilace kvašeného moštu je vlastně metoda výroby kalvádosu mhm. ve Francii. My tomu nehodláme říkat kalvádos, pro nás je to moravská jadernička nebo pálenka z moravských jaderníček, ale chtěli jsme to vyzkoušet. Takhle půl na půl vydestilujeme to ovoce, spojíme to v jedno a ten destilát zhruba po měsíci určitého zcelení dáme do starších opotřebovanějších dubových sudů. Protože cílem není, aby ty sudy pustili hodně dřeva do toho destilátu, aby se z toho stalo něco úplně jiného. My jenom chceme zdůraznit ten původní charakter. Ty sudy umožní tomu destilátu během zhruba tří až čtyř let hezky vyzrát, zcelit se a vydechnout. A potom to opravdu může připomínat kalvádos, ale právě to zdůrazňuje ty na jedné straně nasládlé a na druhé straně jadírkové tóny. Bojím se, že moravských jaderniček není tolik, takže jedna taková lahev bude taky pěkně drahá a možná i vzácná. Pletu se? No, no. nevyrábíme toho <laughs> příliš. Na druhé straně poptávka po destilátu takového charak takových charakteristik není nějak, bůh ví, jak velká a široká, takže rozhodně to nepatří mezi nedostupné, mezi nedostupné pálenky. Vy jste mluvil o tom, že ty moravské jadrničky jsou přece jenom méně dostupný druh pálenky. Začínáme být větší fančmekři na pálenky u nás? Nebo jsem prostě, přesvědčen? pardon, pijeme co teče pořád? Myslím si, že nejenom v tom pití, ale ve všech ohledech je cítit a znát výrazný posun, například, ke kvalitě na místo kvantity vztáhnuli to na ten náš obor ovocné pálenky, tak určitě vnímám, že v posledních deseti letech došlo k výraznému posunu. Zvyšuje se významně zájem o, řekněme, vzácné pálenky, případně o, řekněme, mohl bych to nazvat přívlastkovými pálenkami a podobně. My třeba děláme vizovickou slivovici, která je ročníková už má vlastně blízko k vínu, jak je známe, ročník. My známe i tu trať, uvádíme ji na lahvi. Děláme ji v limitovaném objemu, protože prostě ta trať dává jenom nějaké množství ovoce. A v posledních deseti letech vidíme, že právě třeba zájem o takové pálenky je eminentní. Mají naprosto jasný, relativně úzký, úzce vymezený původ. Jsou opravdu handmade, protože ono to v malém jinak dělat nejde. A z toho titulu jsou i méně dostupné a ano, nebo jim se to říct, dražší. Přesto zájem o ně vytrvale roste. Pojďme hmm. se bavit ještě o tom kříšení zapomenutých stromů. Zmínili jsme Moravské jaderničky, co k dole, Oskeruše a Trnky. Mirabelky, tam jsem doma, to si umím tak zhruba představit, jak to vypadá, ale jak chutná plot Oskeruše a k dole, to už z hlavy nedám. Hmm. Mě by. Předem zajímalo tedy, jestli opravdu poznáte mirabelky od špendlíku, drtivá většina lidí si tohle plete. Mm -hmm. no ale tak pojďme, toho, si toho ne... uděla, pojďme si v tom, pojďme si v tom udělat to jasno. <laughs> Jak vy si představujete mirabelku? Ale mirabelku jste tvar si, pře si představuju zhruba tvarově jako špendlík, ale jinou barvu. Špendlík je žlutý. Špendlík je žlutý, a špendlík oranživý. má především tvar. Podlouhlý, v podstatě jako švestka, jako to, co většina lidí. A mirabelka považuje za je kulatá. Mirabelka je kulatá a jsou buď červené nebo žluté. A kuriozní je u mirabelek, že na jednom stromě, nebo spíš keři, protože většinou e, to má formu keře, jsou jak červené, tak žluté plody. Tak máte v tom jasno, to je dobře, to, to chválí, to je výborné. Jakou chuť dostanu z mirabelek? Z, to je docela zajímavé. Mirabelky, které my jsme v posledních sedmi, osmi letech destilovali, dávají destilát, který je. Daleko svěžejší než slivovice. Ono to souvisí i s tím ovocem. Když si ho představíte, je hodně vodnaté, řekněme, ale je opravdu svěžejší než švestky. Švestky jsou takové, hledám, příměr těžší na konzumaci a na vychutnání. Mirabelky jsou lehčí, jsou letnější, takové, když bych to řekl. A možná ten rozdíl mezi... Mirabelkovicí a Slivovicí. Spousta lidí by to pravděpodobně nepoznala, ale možná bych to zkusil ilustrovat jako příkladem lehkých a těžkých vín. Mm -hmm. Kdy ta Mirabelkovice je prostě takový lehčí, mně se na to ideálně hodí letnější destilát. Nejsou v ní tolik cítit tony těch pecek a naopak tam vystupuje ta sladkost té dužniny a ta, a ta lehkost svého druhu té dužniny. Naproti tomu Slivovice bývá prostě těžší a, a tvrdší pití. Nebo těžší napítí, možná. Když jsme u těch zapomenutých odrůd, za kým má člověk jít, aby mohl vysadit nový sad, aby vlastně našel něco, co už se dávno třeba nepěstuje, nebo někde na rohu nějaké zahrady stojí zapomenuto a celé to dal znovu dohromady? No, uh... Kdo si to pamatuje u vás? <laughs> Máme. V posledních letech nám nezbylo, než vytvořit, a řekněme s velkou radostí, samostatnou, my tomu říkáme země, útvar zemědělské výroby, nebo zemědělská divize, chcete-li. máme tam opravdu uh, vystudované zemědělce, nebo spíš sadaře. A uh, první důležitá věc je, že spousta lidí si to idealizuje, ale my sadíme stromky, uh, které, nám, které si koupíme ve školce, když to řeknu tak, to, to je úplně jiné odvětví, tam, tam to začíná, ale vždycky je kupujeme z té, která je nejblíž. Nám by ve Vizovicích nefungovaly, nebo nedařilo by se stromům to myšle. A naopak, prostě by to nešlo. Stromům z Otrokovic se tam dařit velmi pravděpodobně bude, protože to 30 km. To je první věc. Druhá věc je samozřejmě, když navážu na to, co jste říkala, jak obnovit nějakou jako starou odrůdu. Spousta těch opravdu historických odrůd dneska je, jak říkáte, v zahradách soukromých osob nebo lidí, prostě obyvatel České republiky nebo jiných států, je možné prostě ty odrůdy naroubovat na patřičné podnože. Upřímně řečeno, tohle je práce, která je velice nevděčná dlouhodoba a vůbec nemá jisté výsledky. Jisté je, že to dá hromadu práce a vůbec není jisté, že na konci bude ten správný výsledek. My jsme. Dneska, když bych to připodobnil, tak my dnes do sadů vysazujeme ve velkých uvozovkách, ve velkém oskeruše. To je jeřáb, který, jak se zdá, vůbec není vhodný pro intenzivní zemědělství ve smyslu sadařství. Nicméně do těch sadů se dá v uvozovkách propašovat na okraje těch sadů a podobně. Je to jeřáb, který začne plodit až po 25 letech a jsou zdokumentovány případy stromů, které za 100 let neplodili. To je jako dost těžká perspektiva. Takže velká loterie. To je svého druhu loterie. A, ale když se to podaří, tak má vlastně plody, které vypadají podobně. Většina lidí bude určitě znát stromfrňákovník. E, takhle oskeruše typicky nevypadá, protože statná zralá, nebo dospělá, bychom mohli říct, oskeruše, je obrovský strom s velkou klenutou korunou. Nenáhodou byla vysazována do luk aby vlastně poskytovala stín pasoucímu se skotu třeba. Nebo prostě tím frňákovník. Pasáčku. Frňákovník. A ty plody vypadají opravdu přesně, přesně, můžete si je představit takto. Ve valašské lidové kultuře nebo lidovém léčitelství byly používány na, tu na průjem, když se nastrouhají a když se převaří tak na zácpu a podobně, ale opravdu vysušené oskeruše má doma v papírovém pytlíku podle mě 99% valašských domácností. Mají to pěst těchto stromů ovocných, stejně těžké jako vinaři, kteří vlastně nemají nikdy dovolenou, prožívají nejdřív to, aby se všechno na jaře dobře dařilo, aby se keříky ujaly, aby je nenapadl nějaký škůdce a potom jdou s těmi nervy postupně až do toho podzima, kdy se sklízí. Je to tak? Zemědělství je řehole, proto je dneska tak málo populární možná. A, a opravdu je to, je to svého druhu řehole, a možná bychom mohli říct poslání, které ale přináší jako reálné plody vaší práce. To je na tom úžasné. Podle mě je hrozně důležité na tradice nejenom sadarské, ale vůbec na rovině zemědělské, které naše země definitivně má velmi bohaté a hluboké, tak na ně navazovat a přenášet je vlastně do současnosti, protože je prostě lepší, když jsou plochy osázené švestkovými, merunkovými nebo jinými stromy, než solárními panely. <laughs> Rozuměl by si praděda se svým pravnukem, když by oba byli sadaři a zároveň pálili? Nebo už je to tak jinde, že by si možná museli spoustu věcí vyjasnit a pravnuk by řekl, ale dědo, to už se takhle dávno nedělá. Já si troufám tvrdit, že by si museli rozumět nutně, protože pokud by tedy ten pravnuk byl pravnukem toho pradědy, tak zemědělství má tu kouzelnou, nebo i sadarství, ale vůbec na rovině zemědělství má tu kouzelnou vlastnost, že vás velmi silně připoutá k tomu gruntu, k té půdě. A, a to pak jako podle mě um, usnadňuje přenos těch zkušeností z generace na generaci a jejich postupné vylepšování, to ano, ale ne jejich převracení na ruby. A vzhledem k tomu, že zatím nikdo nevymyslel nic lepšího, než to, že ty stromy se zasadí do země, nechá se na něm působit ta příroda a pak se ten výsledek téhle práce, kolem toho je hromada práce, kterou nemá cenu popisovat, tak ten výsledek se potom destiluje. Na poli let bude nejzákladnější rozdíl v tom, že pradět se na to mnohem víc nadřel a pravnuk při stejném výkonu obslouží větší hektary, protože má traktor, Například. Mm -hmm. A v oblasti té toho pálení, dost možná dnes už pravnuk používá sofistikovanější způsob ohřevu toho kotle, parní lázeň, vlastně duplikátorový kotel, a pradět pravděpodobně přikládal pod kotel. Dost možná pradě ještě používal nepoužíval tolik měděných součástí té, toho destilačního zařízení, dneska je mě definitivně nejpoužívanější, ale ve finále je to. v jenom lehký upgrade. Není to jako... Totální změna. Ne, ne, na tom není co převrátit na ruby. Přemýšlím, co dělal asi váš pradět, když poslouchám vaše zapálení pro celou tu věc a vášení, s jakou mluvíte o těch jednotlivých druzích a, a o tom pálení jako takové. E, tak... Je tam nějaká rodinná tradice nebo čím vás tohle tak bere to odvětví, které děláte? E, definitivně je tam rodinná tradice. Já jsem z rodiny, která má v zásadě dvě, v mužské linii dvě zásadní e, tradice. A jedna je právě, řekněme, reálný vztah k zemědělství, nebo k destilaci, nebo k ovoci. A druhá, navzdory tomu, že jsem z vinařského kraje, tak vínu neholduji. E, a druhá je myslivost. A to je opět hodně spojené s přírodou. Takže musím říct, že e, ano, musím přiznat, že můj otec, dět i pradět alespoň co já vím, a dokonce můj strýc, to má zmapované ještě dál do historie, tak prapradět provozoval vlastně pálenici například. Máte prý také na starosti, nebo alespoň jsem to tak vyrozuměla, muzeum palírenství. Co si tak mám představit, když přijdu do muzea, že uvidím nějaké ty staré destilační kotle, zařízení? Taky. Taky? Co ještě? Um, určitě. My máme ve Vizovicích Muzeum palírenství, Muzeum Slivovice, tomu můžeme říct, kde se snažíme návštěvníkům na smysluplně dlouhém časovém úseku ukázat, řekněme, právě těch uplynulých 100 let třeba. My jsme tam od roku 1894 v podstatě v jednom místě a za tu dobu nám tam zůstalo, nebo se nám podařilo získat řadu zajímavých exponátů, na kterých dokumentujeme ten historický vývoj. A pak vás samozřejmě vezmeme k tomu ryze současnému, znamená k těm dnešním, třeba destilačním, anebo zracím nádobám, ve kterých zraje ten destilát. Eh, abychom vám ukázali a uměla jste si velmi živě představit, odkud kam jsme se posunuli. A znova musím zopakovat, že to je v zásadě vylepšování stejné formule. To není totální obrat. Lidé jsou schopni vypálit kde co. Když to řeknu takhle, vy je jako odborník tak. jste už taky asi kde co ochutnal nebo leco alespoň slyšel. Pojďme se bavit o kuriozitách, o tom, co se dá vypálit a je na hraně a o tom, co se dá vypálit a je překvapivě dobré. O tom, co je na hraně, na to máme, nebo měl jsem příležitost ochutnat řadu takových vzorků. My děláme. Každý rok třetí srpnový víkend košt, ve kterém je v průměru kolem 1000 až 1200 vzorků. Nejsou zdaleka všechny jenom slivovicové. Ty v posledních letech se množící ty experimenty typu banánovice, mrkvovice, fíkovice a podobné věci, tak z pravidla nejsou. Nebo takhle. Jsou to výjimky, které potvrzují pravidlo, které znamená, že se to pravidelně nedělá. Mm -hmm. Naproti tomu kuriozity, které, nebo, nebo, netradiční destiláty, které jsou zajímavé a můžou být třeba perspektivní do budoucna, protože můžou, můžou prostě zpřístupnit širšímu spektru lidí destilaci nebo ovocné, ovocnou destilaci jako takovou, tak v posledních letech se nám množí pálenky právě z oskeruší, z gdoulí, z mirabelek, z malin nebo z jahod, které třeba my zpracováváme průtahovou destilací, což je něco jiného, než když destilujete kvás, a, a, nebo potom destiláty stařené, pokusně stařené v soudcích. Tak jak když se mluvilo o té moravské jaderničce, kterou my dáváme do dubových sudů, tak spousta lidí dneska má možnost si koupit pětilitrový soudek a zkusit si do něho naložit ten svůj destilát. Spousta lidí s tím experimentuje a rozhodně to nevždy jsou špatné věci, naopak. Když jsme se bavili o těch hranách, Hodně vás poškodila metanolová kauza jako poctivé výrobce? Nás e, spíše postihla. Nás postihla v ten nejnevhodnější okamžik, protože my v roce 2012, kdy k tomu došlo, jsme rekonstruovali kompletně, e, řekněme, třetinu provozu. Měli jsme vyrobeno na rok dopředu. A díky tomu, co se stalo vlastně v září a v říjnu tak jsme všechny ty výrobky museli například vybalit už ze zbalení a označit je znovu jiným kolkem. Například tohle nás stálo bez přehánění miliony korun. Z dlouhodobého hlediska jsme ale, byť to řešení bylo velmi extrémní a mnohým z nás se zdálo, že až neodpovídá, jakož bylo až hysterické, tak z dlouhodobého hlediska jsme už v té chvíli věděli, že je dobře, že se s tím začne něco dělat dneska, nějakých sedm let poté, se ten trh, vrá, se ten trh řekněme, nebo je cítit velice silné ozdravení toho trhu a ten černý alkohol už opravdu není tolik cítit. My jsme bohužel jako měli velmi nekalou konkurenci v podobě těch černých výrobců. Hmm. Dnes tomu tak zdrtivé většiny není. Nemáme zprávy o tom, že by docházelo k nějakému rozšíření tady tohoto. Takže v dlouhodobém hledisku nám to prospělo. Nám jako poctivým, a to, to si troufám tvrdit, zamluvit e, za všechny poctivé výrobce. Z dlouhodobého hlediska to pro nás bylo vlastně dobře. Mm. Mně šlo spíš o ten profesní rozměr, že někdo může být takový šmejt, že to poctivé řemeslo vlastně vezme takhle o kliku. No. Jestli se vás e, to osobně dotýká? Ano ale, je tam velké ale je potřeba si říct, že ty lihoviny, které, které se vyráběly na černo a ve kterých teda, které znamenaly to brutální, zdravotní a bezpečnostní riziko tak to byly lihoviny vyráběné smícháním lihu, metanolu nebo jiných látek s něčím tam vlastně nikdo se neotrávil jako něčím destilovaným ve smyslu pálenky to se děje, to se občas stává, to tak je, protože u nás existuje i fenomen domácího pálení, kdy lidi na černo destilují doma. A občas se stane, že prostě se to nepovede. A pak to je opravdu zdravotně závadné, ten výrobek. Ale fakticky z pohledu toho řemesla, když jste to tak nazvala, tak ti lidé, kteří v vozovkách jeli v tomto, s tím naším řemeslem nemají nic společného. To, to byli fakt šmejdi, kteří se snažili rychle vydělat peníze na něčem, co se tvářilo a vypadalo snadně. To naše sbírání ovoce, pěstování stromů a kvašení švestek, to je úplně jiný obor. Hmm. Říká Miroslav Motička, je velikonoční pondělí, nebudeme propagovat pití ve velkém, ale pojďme nalejme si malou stopičku něčeho opravdu dobrého z vaší likérky. Co mi dáte? Dám jako, vám, jako chloubu mm, mm, dám vám e, a nejenom vám, ale musím se přiznat, že my doma na Velikonoce podáváme ano. E, e, šlaháčům nebo koledníkům Vizovickou slivovici. E, už jsem o ní mluvil, je to vlastně je limitovaná, e, velmi limitovaná věc. Já mám to štěstí, že mám doma ještě jednu láhev už vyprodané, vyprodaného ročníku 2013, kdy jsme do těch lahví, a bylo jich 2000 necelých, stočili odrůdu prezenta. je to německá odrůda, velice pozdní odrůda švestek, která dozrává až v říjnu. A je vlastně velice podobná původním švestkám domácím, které právě hodně, hodně poškodila šarka. A destilát z těchto švestek je velmi podobný těm té, destilátu z švestky domácí. Jsou v tom cítit hodně ty jadyrka i ta ovocnost. Za mě je to krásná, úžasná slivovice. Mám doma poslední láhev a ta padne na letošní velikonoce. Říká Miroslav Mutečka z Vizovické likérky, dnes byl hostem radiožurnálu. Tak děkuji za ten soubor chutí, vůní. Ať se vám a vašim kolegům daří a přeju veselé velikonoce. Díky moc a i vám a všem posluchačům. Lucie Výborná od mikrofonu se loučí. Ať se daří dnes i vám opatrně s těmi stopičkami a pěkné velikonoce.